pojďme si říct něco o pudrech. Najdete je v mnoha formách. Transparentní kompaktní pudr, transparentní sypký pudr a klasické barevné pudry, kompaktní, anebo ještě jsou také sypké verze. Já vám doporučuji transparentní pudr, protože nemusíte řešit v průběhu roku změnu odstínu. Transparentní pudr vám obličej nijak nezabarví a přitom dosáhnete zmatnění a fixace. Pudr nanášíme na make-up, kde už jsme udělali všechny korekce. Máme concealer pod očima, máme zakryté veškeré nedokonalosti. Pudr nanášíme velkým štětcem, oprášíme, aby jsme nenanesli příliš mnoho pudru. A primárně pudrujeme T-zónu, což znamená čelo, nos, bradu. A zbytky pudru rozetřeme do stran obličeje. Pudr dodá make-upu sofistikovanější vzhled, zmatní celý vzhled a hlavně nám zafixuje make-up na místě. To znamená, že nám prodlouží jeho trvanlivost. Pokud používáme nějaké rozjasnění, například na lícních kostí, tak se těmto místům vyhneme, aby jsme je zbytečně nematnili.